vyrovnaný souboj. Nakonec Lucia Pokrášová ze Slovenska zvítězila v tomto prvním běhu. Vše v pořádku, tak mám první běh. Chcem se dát do překážek, vyrovnaný souboj všech prvních pěti závodníků. Odstartováno v tom prvním byla nejrychlejší Lucia Mokrášová 5.70 a v tomto druhém také vítězí, opět si počkáme na časy a snad. Nakonec nám doběhly jenom tři děvčata. Tentokrát vše v pořádku, čtvrtá dráha Pičan, pátá dráha Andrejev a nakonec to byl Martin Pokorný, Rezik Brno, 6.58 na třetí místě a Aneta Putnová, 6.51. Thank you.
zhruba. Dobrý, jo? Thank you.
mužů. Vše v pořádku, Tauberová, Řezníková, Březinová. Takové pořadí s těmi děvčata proběhat. Tak teď už je v pořádku. Vše v pořádku. Je pořádku, čtvrtá dráha, Lucia Mokrášová. Lucia Mokrášová, úspěšný úřek na dojno. Je pořádku, poslední, běžecký závod odstartoval. Thank you.
taktéž pro nás zapisujeme. Takže ta třináctka, což už je taková, kdyby šel ze třináctky, tak to tam skočíš.